No, já vás tu zdravím. Já jsem Matěj Kubiš. Díky Rudovi za to, že tady řekl něco málo o StarCube a o programu, kterýho se taky účastníme. My jsme z TechBustu a hned vám názorně zkusím předvíst na malým příkladu, co to vlastně znamená a čím se zabýváme. No, když technika dovolí. Tak, co můžeme začít? Představte si, že tohle je můj dům. Těžce jsem pracoval na tom, abych se takovýhle dům postavil. Mám hypotéku, studoval jsem, mám dobrou práci, která mě baví. A něco takového se objeví na mém domě. Na mém domě, který já jsem těžce vybudoval a který mě stál spoustu úsilí na to, aby jsem si ho mohl postavit. Určitě jste se každý z vás setkal s graffiti. Jste tady z Brna, případně z nějakých jiných měst, ale nevěřím, že se někdo z vás nesetkal s graffiti tagama ve svém okolí. Je to vandalismus, který je v dnešní době dost těžko řešitelný, protože policie jednoduše nemá nástroje k tomu, aby ty lidi, kteří ten majetek poškozují, tak aby ho nějakým způsobem vymáhala. Ačkoliv je trestní sazba za tenhle ten vandalismus dost vysoká, až přestřelená, by mohl někdo říct, protože podle trestního zákoníku, podle novely, je za tuhle tu činnost opakovanou nebo prováděnou ve skupině, což 99% je, trestní sazba až 3 roky. No ale co se dá dělat teda? Policie s tím v podstatě nic nedělá, objasněnost je nulová. Můžeme to vyčistit? Ale vyčištění domu a uhlídání ho před tím, aby se tam objevily další takové tagy, tak může být dost náročná na peníze, na čas a na nervy. Tohle je Brno, kousek Brna, konkrétně Židenice. Tohle je oblast, kterou my jsme si zkušebně zmapovali, kolik se tam zhruba vyskytuje tagů. Můj domeček, který byl počmáraný. Policie vnímá dneska tímhletím způsobem. Nemá žádné informace o kontextu, neví o tom vůbec nic, vnímá to jako jeden konkrétní přestupek. Náš systém, který my děláme, který my vytváříme, vnímá ten tag tímhletím způsobem. Ví a je schopný automaticky zpracovávat na základě grafických algoritmů podobnost mezi tagama. Taky ví na základě analýzy, že tyhle ty lidi, co dělají tyhle ty tagy, se znají s lidmi, co dělají tyhle ty tagy, protože se úzce souvisejí barvou, místem, způsobem psaní a časem, kdy se vyskytli s těma prvníma. A na tomhletom úseku, což je zhruba 0,2 km čtverečních, jsme našli zhruba 700 tagů. A co se rozlohy týče zástavby Brna, tak je to zhruba 1 000, tak si spočítejte, kolik toho zhruba je. To odstraňování těch tagů není tak jednoduchý, jako že když vám někdo počmárá barák, tak prostě jdete a přetřete to. Když člověk chce, aby to opravdu zmizelo, musí přetřít celou spodní část fasády. To znamená do určitý úrovně, do určitý vejše, přetře celou fasádu novou malbou, což nejsou zase tak malý části, k tomu se dostanu. No, teď se dostávám k tomu, kdo jsme. Jsme TechBust a snažíme se vymáhat škody od lidí, co vytvářejí tyhle ty tagy a vymáhat odškodnění za čištění tohoto vandalismu. Já bych řekl teď něco málo o tom graffiti. Nechci se pouštět do diskuzí, jestli graffiti je nebo není umění. Tady jde spíš o princip, než o to, co to ve skutečnosti znamená.
Když mi někdo namaluje na můj barák tohleto a já s tím nebudu souhlasit, tak ten člověk nemá právo mi to na ten dům namalovat, protože je to můj dům a já jsem si ten dům postavil a jsou to moje peníze, můj čas a moje úsilí, které jsem vynaložil na to, aby se ten dům vůbec realizoval. Jestli někdo znáte, jmenuje se to Broken Window Theory, teorie rozbitého okna, a nedávno, před pár lety, se nějaký Holanďani, tuším z univerzity v Groningenu, rozhodli tu teorii otestovat. Ta teorie říká, že v místě, kde dochází k nějakému znečišťování, ať už množství nějakých odpadků, nebo rozbitých oken, poškozeného majetku, nebo právě grafity na zdech, tak je daleko větší šance, že nejenom, že se to znečištění bude zvětšovat, ale dochází taky k drobným přestupkům a kriminalitě, jako jsou například krádeže. Jeden z těch testů byl, oni testovali to, že vzali dva průchody domů a do každého strčili do schránky obálku s čovající bankovkou. Jedna ta schránka byla počmáraná grafity, druhá nebyla. Na nějakém vzorku lidí, kteří tam prošli kolem těch obou schránek, bylo to něco kolem stovky, tuším, tak zjistili, že tam, kde to bylo počmáraný grafity, tak tu obálku si přivlastnilo víc než dvakrát tolik lidí, než v tom druhém průchodu. Takových příkladů tam bylo víc, tohle je takový nejilustrativnější. Tak, já bych se teď přestal mluvit o nás a spíš bych jako začal mluvit o vás. Jestli to dobře chápu, tak většina z vás jsou tady studenti ještě, studující. Je to tak? Přemýšleli jste o tom, co budete dělat, až dostudujete? Jaký máte jakoby uplatnění na trhu práce, to určitě víte vy, já vám do toho nebudu mluvit, já můžu říct jenom třeba ze své zkušenosti. U nás na PITu, na VUPčku, máme třeba pracovní nabídky, ale jsou to prostě pracovní nabídky, kde člověk jde do práce, 8 hodin tam sedí někde v kanclu, ťuká tam něco, programuje a upřímně není to zrovna to, co bych si třeba já úplně představoval, jako to, že ve mně ve škole nejdřív vytvářeli a testovali ve mně nějakou tvůrčí činnost, aby ve mně něco vyrůstalo, aby prostě jsem něco plodil a něco po mně zůstávalo, tak tenhle ten druh práce není úplně to, co já bych si představoval. To znamená, jaký jsou možnosti? Když si mi jeden profesor u nás ze školy řekl, ať se vykašleme na to, co nás baví, ale děláme to, co má smysl. Já ze své zkušenosti musím říct, že to je hloupost. Já prostě bych nedokázal dělat to, co mě někdo nutí dělat, a to, co nechci dělat. Já to prostě na sobě vidím na střední škole, když jsem chodil, tak mě ty předměty nebavily, to znamená, jsem prošel tou střední školu, abych dostal to razítko a mohl prostě jít na výšku a dělat něco, co mě opravdu baví. A pak se věnovat tomu, co chci dělat. Proč? Protože když budete studovat vysokou školu s tím, že dostanete razítko a na konci si řeknete, konečně to mám za sebou, po tom utrpení těch několika let, co jsem tady musel studovat někde, tak nebudete nikde jinde, než ty lidi, kteří vyjdou z toho školství a dostanou se do toho pracovního procesu a teď si tam sednete někam, řeknete, tak já tady mám razítko a někdo mě zaměstnejte. Sami vidíte, jak venku vypadá trh práce, všichni nadávají na to, že nejde se nad práce a pokud si neuděláte nějaký vlastní zázemí a nějaký reference teď, zatímco studujete, tak potom, až budete muset platit zdravotní a sociální pojištění, tak to bude daleko složitější. Takže pokud se nechcete opravdu dopadnout tímhletím způsobem, tak bych pro vás vyměnil dvě věci. Za prvé dělejte to, co vás baví, a za druhé začněte s tím dřív, než skončí studium. Nevím, jak je to na vaší škole, některé školy podporují například něco, čemu se říká bloková výuka. To znamená, vy máte během 2 nebo 3 let nutnost zpracovat si třeba určitý množství kreditů, udělat nějaký množství práce. A spousta lidí si to rozvrství třeba nebo naopak si to nechává na konec. Já si myslím, že tohle je úplně ideální příležitost pro to, udělat své povinnosti úplně na začátku, úplně hned, aby potom ten druhý rok mohl člověk prostě se věnovat tomu, co chce, ať už jsou to nějaký soutěže, aby prostě měl na svém kontě nějaký reference, poznal nový lidi a až prostě bude sedět někde na tom pohovoru a bude se ho někdo ptát, tak co umíš, co jsi dělal, co za sebou máš, tak neřekne prostě jenom, no já jsem teď dostudoval, já mám tady to razítko, tak mi zaměstnejte. Ale bude moc říct, já jsem byl na téhle soutěži, tohle jsem vyhrál, takovýhle ocenění jsem získal. Získali jsme ocenění za nejlepší technologický pokrok, udělali jsme tenhle ten projekt, teď jsme rok dělali na něčem, co má nějaký výsledky, psalo se o nás v novinách a podobně. V tu chvíli ten člověk má úplně jinou představu o tom, co vy děláte a má daleko větší motivaci vás zaměstnat, než někoho, kdo tam přijde s tím razítkem, s tím, že teď byl ze školy a je prostě všichni mě chcete a zaměstnáte. Takže co bych řekl nakonec, pokud opravdu chcete dělat to, co vás baví a nedopadnout v životě tak,
že budete hledat a střídat zaměstnání, abyste našli něco, co vám bude vyhovovat, tak určitě věnujte se tomu, co chcete dělat už teď během studia, protože na to máte nejlepší podmínky. Času bude mít, budete mít těžší režim, budete mít spát, budete mít daleko víc práce, ale o tom je podnikání. Pokud opravdu chcete podnikat a dělat biznis a dělat sami pro sebe, aby po vás něco zůstalo, nějaká hodnota, tak teď je ideální příležitost začít. Kolik z vás tady dělá na nějakých svých projektech? Můžete zvednout ruku? Super, bez vás. Tak by bylo určitě dobrý, aby víc lidí začalo dělat na tom, co je baví a co chtějí dělat, a zbavili jsme se těch předsudků, které tady v té republice existují, protože když tady v té republice někomu řeknete, že jste podnikatel, tak se na vás všichni kouká jako na zloděje a na podvodníka. A myslím si, že my jsme ty, kteří s tímhletím dokážou něco udělat. Takže pokud opravdu to chceme někam dotáhnout, a vzhledem tomu, že technologie v dnešní době to umožňují, aby jsme s tímhletím světem a s tím, jak se na to lidi kouká, něco udělali, tak si myslím, že teď je ta nejlepší doba. Tímhle tím bych to tady uzavřel, poděkoval vám za pozornost a určitě bych vás odkázal na, koukněte se na stránky StarCube. Jak už říkal Ruda, tak je to akcelerátor, když za nima přijdete, dělají dvakrát do roka výběrový řízení na zajímavý projekty a když se tam přihlásíte a bude to opravdu, budete to mít promyšlený, budete vidět, jako, co to chcete, budete to mít prostě zmáknutý a vidět, do čeho jdete, tak máte velkou šanci na to, aby vás přijali a dost vám pomohli z té obchodní stránky. Což my jsme programátoři a například ty obchodní věci a všechno, co se týče biznisu, tak nám to dalo fakt hrozně moc. Jak už říkala Ruda, setkáte se spousta zajímavých lidma, ke kterým byste se nedostali jinak. Jako jsou třeba majitel AVGčka, Centrum, Lingea, spousta prostě lidí, který jakoby vydáte v médiích, vydáte v novinách, ale v životě byste se jinak nedostali k tomu s nima mluvit a oni vám poradí v tom, jaký jsou nejčastější chyby, čem je dobrý začít, čem je dobrý se vyvarovat. Takže tímhle tím bych to akci ukončil. Poděkoval bych vám za pozornost a tady Xku a Evě za to, že nás pozvala a že nám umožnila se tady prezentovat. Díky. Jestli jsou nějaké dotazy...